Takže doufám, že se vám náš program líbil, že určitě pochválíte svoje děti, co se všechno od loňska naučili. Když jste byl loni na besídce u malých dětí, tak vidíte, že určitě udělali pokrok, prostě už jsou trošičku starší. Jsou moc šikovní všichni a musím hlavně pochválit i Šarlotku, která je tu nejmladší, ale opravdu moc šikovná. Takže vidíte to, že ty děti jsou šikovné a že se s nima moc dobře pracuje. A teď teda vám každý z nich přijde popřát, dává přáníčko a takový malý dáreček. A taky tu pro ně máme takovou trošku sladkou odměnu za to krásné vystoupení. A zítra možná mamky a taťkové a babičky k nám přiletí Ježíšek a něco nám po ten stromeček nadělí, když tak krásně přednášeli a zpívali. Takže... Ano, slyší úplně všechno. Takže... Tak pojďte, každý dáte. Nejdřív teda sladkou.